No, tak pojď. Takže tam tedy musí letadlo. Kdo přijde pozdě, prohrá. To je možná ještě určitá verze před tím, co? No, to je jedno. No, to se to zahodne. To, jak se jmenuju, ale není důležitý. Důležitá je myšlenka a název. Co to melou? To je jak nejfejk, ty máš. Ano, wow, ano, tak to má být, ne? No, ti to taky nedošlo. Nedošlo. Už se nepamatuju nejfejk a to je moc zpátky. No to jde, ne, to je toho moto, že přece ten tvář ani jméno nejsou důležité, důležitá je myšlenka, ne? Víš to, to je ten, jakože, jako to je vždycky v těch knižkách, že to prostě má jako jiný význam, ale ten ty ultra brain, to prostě pochopí. Tak ještě jedno, jestli chceš to můžeš zkusit, no. Ačkej, pojď trošku víc doleva. Ty se furt houpeš. No, to je doleva, jo. No. To je hyperaktivní, tak... Můžeš. Ještě znamená, co mám říct? Jo, ještě vždycky, lepší je to vždycky říct dvakrát a potom si vyber to lepší. Jo, super. Co zapomněl jsem říkal, ale ty vždycky to říkat dvakrát. Jo, to jak se jmenuju, ale není důležitý, jasně, už no, tak můžu. Jo. To jak se jmenuju, ale není důležitý. Důležitá je myšlenka, Anna. Co to malu? Dobrý. To je takový trash scénář, hej. To je fakt takový trash? Jsem reálně čekala něco lepšího. Tak to napiš. Nebo to bude dobrý, až tam na plakát je. Tak to napiš ty. No, tady zrovna žádný nebude, podle mě. Tady bude, že máš za sebou zeď. Takže, teď bude něco složitějšího, teďka skáčeme na 35. Vyhodnotit moje herecký výkony na stupnici od 1 do 10, tady od 1 do 3. Protože sice tam je těch 7 stupňů nahoru, ale vlastně ty pro nás neplatí, že by tam mohli vůbec být. Takže teďka 35, jo? 35. Mám stát furt stejně, jo? Já furt stejně, to přeskakujeme v čase. Dlouho jsem se uvažoval, ty vole. Co to mám napsaný, jo? Jo, to tam máš napsaný. No tak, to odstraň, to se. Jsem zvažoval, ale lepší, tam se bych svoji pozici předal. Já počkej, teď mi to došlo, jsme idioti, jsme znova. Ješko. Proč? Já ještě říkám. Jako fakt ten mikrofon musím držet, to je snad jasný, ne? Že mám mikrofon. Ne. To je jedna z novýho žáka. To není šíjem, přece nemůže spadnout. Ne. Takže ještě jedno, ještě toho máte. Kurně. 41 se přijde. Tady. Nemůžeš. Já můžem? Jo. A čekal jsem, že bude to takhle reagovat. A já jsem zapomněl ten text stát, protože jsem Kristen a měl bych třeba... Co to bude tady vyčný záběr? Já jsem měla chvíce, že ani jsem se smál, tyjo. Nevadí, mám hodně chuť se tady posadit, tak mám se posadit, tak to se to udělá. Hm? Jsem, že bude to takhle reagovat, každopádně. Čekal jsem, že bude to takhle reagovat. Každopádně, jestli se chcete účastnit soutěže, přijďte zítra na Pahorek smrti. Přesně ve 12 hodin. Dobrý, já nevím, něco... Já neboj, dělám. Přijdeš dvakrát, no. Jak můžeš, pš. Protože na EM a přijdeš na druhý slovo. Teď už konec. Teď už kvěc, no to asi moc, co? Já jsem, no, já. Teď už pojď si. Ne, to je hrozně, odkašlat si, víš? Je něco, jak to udělají hlavně. Ne. Neměl bych si žádat to pomůžení, asi. Ježiš, to je úplně jedno! Ty udělej, ale máte se, jak by to neudělali. Ne? Věci. Kterou jsem zapomněl. Aaaa, nenávěk to. Jo, po tohle přemýšlím.
A teď už k věci. Po dlouhém přemýšlení jsem dospěl k názoru, že už jsem na tuhle práci moc starý, ale kdybych někdy chtěl do důchodu. A zapomněl jsem to tak. Jsem kretén. Dobrý, tak máme čas. Já, chodu, nemáme chodu, čas. Ne? Nemáme čas, ale budu se nějak ubydnit. A teď už k věci. To jsme se k názoru. Ne, to je něco. Jo, po dlouhém přemýšlení, ty vole. Hrozný. Umrý. Co, když jsi to psal ty, tak bys to víc pamatoval, víš? Jo. A teď už k věci. Po dlouhém přemýšlení jsem dospěl k názoru, že už jsem na tuhle práci moc starý a taky bych někdy chtěl do důchodu. Ale nemám žádné potomky, takže bych docela uvítal někoho, komu bych přidal svoje místo. Ale řekl jsem přidal, než to přidal. Nemám žádné potomky. Ale je tam vidět totálně, jak přemýšlíš se vlastně. Je, totálně. To mám nejde. Ne, ty jsi už popřemýšlel, jako to. Jo, tak fakt. No, tak znova. A teď už k věci. Po dlouhém přemýšlení jsem dospěl k názoru, že už jsem na tuhle práci moc starý a taky bych někdy chtěl do důchodu. Ale protože nemám žádné potomky, nemám komu předat své místo. To je hrozně špatný tady to. Co je na tom špatný? Opravdu. Ne, protože jsem tam nějak špatný klesání hlasy. Neřeším, seknul ses potom na konci jenom, ne? A nevím, jak to končí hlavně. No, já nevím, jak to končí, je tam svoje místo, konec, navazuje to na další scénu. Aha. Jaký chytrý. A teď už k věci. Po dlouhém přemýšlení jsem dospěl k názoru, že už jsem na tuhle práci moc starý. A zapomněl jsem ten text. Proč to píšeš tak dlouhý? Je zabiju, ale můžeš. Bych chtěl jít taky někdy. Jsem naposled byl ve škole. A kdyby tam nebude... Já už neumím se učit věci na paměť. Tak když procvičíš si paměť. Ne, počkej, musím to odkašlání na začátku. To je nejhorší prostě. Tak se seknul nějak, to by bylo možná... A teď už k věci. Po dlouhém přemýšlení jsem dospěl k názoru, že už jsem na tohle práci moc starý a taky bych někdy chtěl do důchodu. Ale protože nemám žádné potomky, nemám komu předat své místo. Dobrý, jasně. Takhle se nechodí. No, tak... Musíš dát nohu dopředu, další přední, já to nemůžu. Že... Ale co, jen neumí chodit? Nebo... Zase to moc to řešíš, podle mě. Ano, ale... Ukaž, jak chodíš na místě, no. Chod na místě, Eli. Co mi vysmíváš? Ne. No dělej, jak chce mít takový žen. Takhle. No ty děláš co, ale jsi ty. Co se vstupuješ? Ne? Můžeš jako stehlík na novým žáku. Ne, tak ne. Prostě nebyl brát nikdy přirozeně, směř se. Můžeš takhle trochu pomalu třeba. To trochu zrychlíš. Ano, ale ty to uděláš, ale nejdřív chodíš na místě, abych věděl, abych tam měl místo, chápuš to, tak abych se třeba ten zabírat další. Protože takhle mafie funguje. Jsi spolu, ne? Ještě bych to dělal jednou. Jakým to mám říct s tónem? Ne, řekl jsi dobře, jenom to zkusíš jednou. Ale ta čeština. Takhle cringe je to ale i pro angličana, víš? Ne, není právě. Jo, je to takhle cringe pro angličana. To jsem si vždycky taky myslel, pak jsem myslel, že to tak není. No je. A jíme na místě. A je pšš. Protože tak mafie funguje. Jeden z toho je na hovno a byly předtím dva na hovno. Jedno. Je čtyři počítače, byť. Jeden nefunkční, ale. Je to křivě. Budová si to taky myslí, já si to nemyslím. Já si to taky myslím, je to křivě. Oh, hovno. Budová má vždycky pravdu. Nepřijde mi to. Je to křivě. A víš to? Na druhou stranu, tady jdu nohu natáhnu k sobě, tak. Já jsem to zpadl. Ty to má voda.
to nakopal. No tak to zase nejistotu. No tak. Dobrý, tak už to... Okay. Jsou tam celé. Jo, jsou tam celé. Jestli se jeden z vás neobjeví, nebo přijde později, já mluvím tak hrozně dementně. Prostě. Ne, ne, ne. Když si myslíš, že mluví on dementně? Ne, já to vím. Nepřirozený, to špatný. To je scéna příšerná. Jsem vás neobjeví, přijde později, ale vždycky vyrátám. Jestli se jeden z vás neobjeví, nebo přijde pozdě, automaticky vyhrává ten druhý. Já, to je hrozně špatný. Ne? Jestli se jeden z vás neobjeví, nebo přijde pozdě, automaticky vyhrává ten druhý. Takže ještě jedno, přesně ve 12. To bys neměl říkat. No to řeknu. Tak je to aspoň zdůraz. Všim jako tam dám. Ještě jo, přijde pozdě. No, máš to puštění, můžeš. Kdo přijde pozdě, prohrál. Myslím, že tady to referenci... To je dobrý, já máme na sebe v kres, tak jo. Tak, jasně, to je OK. Tak můžeš. Dívej, jo, říkaj, jo, ty si, teďka se můžeš, teďka se máš právě dělat do kamery. Má se dělat do kamery. Jo, teď se máš dělat do kamery. Dobrý den, pánové. Jmenuji se Bubkes, ale asi mě spíš budete znát jako bose mafie. Jo, nebo šéfa poslík. No, to už je, to je docela lepší teda. Jenom jedno, veří z oboje je divný, protože je vlastně to samý. No, je to jedno. Neřeknu šéfa poslík, teda jo, tak si vybereš potom. Dobře, je to jedno. Takže 32, no, já tě to dám, to je prostě názorem. Jo, můžeš. Dlouho jsem zvažoval, komu bych svoji pozici předal, a nakonec jsem se nemohl rozhodnout mezi váma dvěma. Jste oba totiž velice dobří padouši. Dobrý, dobrý, proč ne? Má znít ironicky, ne? Nebo já nevím, jestli to znít. Nemá to znít ironicky, ne. Ale... Ale chápu, že to všechno automaticky zní mým filmu ironicky, takže jako už... Jako... Co říkám já, tak zní vždycky ironicky. Koukat do kamery? Nevím, koukal bych se, teďka bych se nekoukal, teď bych se koukal třeba s něm jakoby tam. Tak když koukáš do kamery, do jiný kamery, máš víc kamer, jsi lič. Jasný, má určitě jich tam. A nejlepší může být jen jeden, že? To zapomněl to teď. To je nejhorší vždycky, jak to tam, co to je. To jsem se rozhodl spořádat, jo. Já si to taky nepamatuji. A nejlepší může být vždycky jen jeden, že? Proto jsem se rozhodl uspořádat takovou soutěž. Jo, to je... A její výherce se stane mým nástupcem a dostane k tomu ještě milion dolarů navrch. Dobrý, ještě to. Můžeš. Jo, a ještě něco. Zbraně si berte, jaký chcete. Ne, to je blbě, říkám zase. Ty já, zbraně si jaký blbě chcete. Jo, a ještě něco. Vemte si jakýkoliv zbraně chcete, ale ani nepomýšlejte nad tím, že bych si jejich pomocí třeba umřel. Okrenku jsem sice nechal doma, abych působil přátelsky, ale pořád sebou beru snipery. Dobrý, asi. Takže tady to asi lepší nebude, protože tady cringe text a... Tak ne. A není to prázdný, tak dobrý. To je prázdný. A doufám, že jsem vás teďka nevystrašil. A to je špatně, nahoře hlas, takže znova. To si představím. Třeba, já nevím, třeba i když jí bude do plavky. Zabiješ. Ne? Z toho balkonu. Tak to dáme na hraní na kameře, jo? Pokouším se tady mít realistický smích. Tak jo, no. I v plavkách 3, 2, 1. Doufám, že se vás ne. Ale ty by se směl jako Vysma. Já tě zavím. A určitě ne. Si představuji něco jiného ve skutečnosti. Určitě.
Sovětskýcha, jo? A doufám, že jsem vás teďka nevystrašil. Neříkáš něco jiného? Ne. Říkám tohle. Jo, fakt. Jo. A blbost. To strašná blbost. Strašná. Já už jsem si umří. Já to je v klidu. Můžeš. Žádný špinavý... Ne. Žádný špinavý hoši. Prostě nevím. Žádný špinavý triky, hoši. Žádný špinavý trik, jasný. Já už to nevydržím. Prostě žádný špinavý triky, hoši. Ještě jednou, já jsem trošku hýbal s tou kamerou. Nevadí. Prostě žádný špinavý triky, hoši. A teď jedno, já prostě nějak to přijde, já trošku zoomu. Zoomu. Tak jo, můžu? Na to jako nemůže dívat, jo, nebo co? Víš, co bych řekl? Takový, jo, jak jsem říkal, ono vidět nějaká, že jo. Já to určitě ještě, no. Tak to tam, takhle to vypadá víc jako mikrofon. Lepší, kdyby to bylo zapojený do toho, ne? Ne, to je Bluetooth a takový věci, určitě. No to právě není, jo. A já říkám, že jo, a diváci říkají taky, že jo. Uvidí značku toho mikrofonu, tak se najdou, že není zapojený. Ale oni si nenajdou nic. A, hele. Já nevím, já přijde, že to je zbytečný, aby tam to mikrofon byl. Co pak? Tak. Šéf mafie snad má, když to normálně natáčíš prostě na telefon, ne? Nebo na nějakou kameru prostě, nikdo nemá už také dneska mikrofony. Potom tvým způsobem. Ale můžu si jít do ruky jabku, jako to dělal tam ten. Já padouk. To se mi nepamatuje. Cože, si nepamatuješ, jak vždycky. Představte si, že tohle jablko jste vy. Jestli mi ty peníze nevrátí. To je to. Si nepamatuješ. Je to dělal ten nějaký ten padouch, ne? Ten no tak dělal ten šéf právě té banky zlá, yeah, yeah. To jablko. Ale já jsem to viděl jednou, a potom jsem to viděl jenom... Ale máš tady jabko. Přeskákal. Zvládneš udělat efekt, že mi to jablko v té ruce pras. Ne. Jakože ne? Když potřeba 3D jablko a 3D věci neumím dělat, chápeš? A jak? To nejde. Žádný jabko. Bez jabka. Ne, tak já to jabko prostě vezmu, jenom zmášknu, nejde to a zahodím ho někam. Víš, to je tak dobrá reference prostě. Ne, já myslím, že ne. Je to skvělý. Ne. Jo. Žádný jabko. Já tam potřebuji dát, ale musí to natáhnout ten čas. Musí to navazovat a v předchozích záběrech si neměl jabko, stejně jako v předchozích záběrech si neměl. Ano, to jde, ne? Neměl mikrofon, takže nebudeš mít ani pět mikrofon. Tak to nějakou vytáhnu podsah třeba. Kdo přijde pozdě? Víš co, natoč, je to jedno, a natočíme. Máš tady jabko? Určitě máme jabko, ale chci všechny tři, chci hlavně tu moji verzi, jo? Potom si natoč... Říkám, stejně dáš potom, vlastně to jedno, co tam pak dělám, že? Ale to se uvidí. To se uvidí, jo. Hele, chci to naši tak, jak to je ve scénáři. Potom se můžu dělat nějaký změny, ale... Ale to je fakt hrozný prostě v tom scénáři. Tak si tady však chceš... Odejdem o tak v pět. Pět už nemá cenu odcházet, že budu zavřený shop, jo. Za jeden z vás neobjeví, nebo přijde pozdě. Ve 3:19 nám to jede. Ještě je za hodinu a půl. To jsi teďka moc zepřed, jo, když tak potom couvnu. Já řeknu trochu jinak, aspoň trochu jinak. Můžeš to říct trošku jinak, ale aby to bylo, nebylo tak krátký, zase to nejde. No právě prostě nemůžu dělat to s ruským jabkem. A jsou to tak dobrá reference, prostě, jak tě nechápu, Ružo. To udělej, ale jako alternativní záběr. Se přehrává písničky pro děti. Cože? Se někdo přehrává nějaký písničky pro děti, nějaký dement. Slyším. Ale to je krátká věta, ne? Tak... Jo, zní hrozně, jak si jak ji řeknu jako... No, tak to řekni a budeš to mít za sebou. Já slibuju, že to bude bolet mi nějak zubař, jo?
to hrozí. No. Radši zubaře, ty vole. Neřeš to a řekni to. No, můžeš. Jo, a ještě něco. Zbraně si sebou vemte, jak jí chcete, ale ani nepřemýšlejte nad tím, že bych si jich pomocí třeba umřel. Ochranku jsem sice nechal doma, abych působil přátelsky, ale beru sebou snajpry. To je divný, hrozně divný a chci umřít, takže to vemu ještě jednou asi, co? Já ještě jednou to zkus. Snajpry beru si. Jo, a ještě něco. Zbraně si sebou vemte, jak jí chcete, ale ani nepo... Ty vole! Jo, a ještě něco. Zbraně si sebou vemte, jak jí chcete, ale ani nepomýšlejte nad tím, že bych si jich pomocí třeba umřel. Ochranku sice nechávám doma, abych působil přátelsky, ale beru sebou pořád snajpry. Tak, to je asi podivný, a vezmu to ještě jednou teda, předpokládám? Já taky ještě jednou. Ještě jednou to zkus, no, naposled. Jo, a ještě něco. Zbraně si sebou vemte, jak jí chcete, ale ani nepomýšlejte nad tím, že bych se jich pomocí třeba umřel. Ochranku se nechávám doma, abych působil přátelsky, ale pořád se oberu odstřelovači. Problém je to, že ty tam jako uděláš tu mezeru. Jo, tak. Mezi to... Že jich jich pomocí umřel. To neděláš. Děláš to schválně, nebo neděláš? To udělám schválně. No tak to nedělej schválně. Taky nedělám, dobře. Když se odmůžu... Že potom já to nemůžu střihnout. Jo. Jo, a ještě něco. Zbraně si vemte, jak jí chcete, ale ani nepomýšlejte na to, kým, ty vole, nevím, budu umřít na to, vybuješ, tak jo, znova. A zase možná to video vypni, a pak abys mohl smazat, tak jo. Přenávám tohle. Tak jeden flos. Jo, což je 10 sekund, ne? Naviděnou zítra. Ne. Boomer, to je špatný. Naviděnou zítra. Můžu zamávat? Ne. Jak chceš? Můžu dělat víc verzí, klidně já spolu vyberu. Takže říkám tam to tak, jo, nebo ne? Já myslím, že jo. A zamávaně cringe. Tak zatím. Prísmat. Vždycky a není výjimka, fakt, není výjimka. Když se naviděnou zítra, odcházet z záběru a když to já... Žádný záběr, žádné odcházení, ale ty nikam neodcházíš, že ty green screen. Tak jo, můžeš. Tak jo, uvidíme se zítra, to je špatně, já nemůžu to říkat. Tak jo, uvidíme se zítra. Tak, když zkusíš tu druhou verzi teda, no. Tak jo, zítra naviděnou. Tak jo, zítra naviděnou. Na to jsem se smál, tak ještě... Tak jo, naviděnou zítra. Na to jsem mluvil, tak. Tak jo. Stop. Tak jo, naviděnou zítra. Tak, skvělý. Taky drpej scénářem. Už na toho zvuku. Obrazu příběhu a jde. Jde, tak jo, i ty herci vlastně v tom ztratě, jak může. Flos. Budete mě v dalších vteřinách, na další sekundě následovat. No, jak chceš.
Takže i kdyby se vám mě podařilo zabít, budete mě v další sekundě následovat. Se houpej zase. Ještě jedna, to zkus trošku víc nahlasenou. Takže i kdyby se vám mě podařilo zabít, budete mě v další sekundě následovat. Dobrý. Funguje. Prostě socha, ty. To je tak přesná reference, to se tam hodí. Myslím, že ne. Já myslím, že jo. Ne, tak. Když děláš parodii na...